Vážené dámy, vážení pánové, my vás vítáme u dalšího videa na kanálu Bezkompres Gaming a tentokrát se podíváme na hru Bulánci, a ne na tu starou, tam se možná dostaneme někdy taky, ale na tu novou, která vyšla, jestli se nepletu, někdy v loňském nebo předloňském roce, možná se pletu. A dneska jsme tady opět s Kájou a se sousedem. Čego. A tentokrát vybíral mapu Kája. A myslím si, že můžeme na to. Zase se čekalo jenom na mě, klasika. Tak jdu na to, zápas začne 3, 2, 1, teď. Není to dětský pokojíček, že ne? Je to dětský pokojíček. Je. To bez zábava, to bez dobrý. Dětský pokojíček, a jak jsem se dostal nahoru? Dá se střílet v opět do níž, nebo ne? Ne. Hele. Já nikoho za celou dobu nepotkám, si myslím. Jo, já rozstřelu medvídka, chudák medvídek. Ne. Sakra, bez rychlejší. Žuchlík. Bo mě nechá se bránit, se samotal. Jo, já no můžeš vlast. Já jsem se dá jezdit tou mašinkou, to upřímně. No já si to taky myslel. Kubo, zapomeň na tu menu. Ne, já jsem se byl samopal. Já jsem jí přehlíd. Ne, když nejsem ne. Já ten, kdo umírá. Jak? Já nemám náboje, to je nefér. Já zapomněl, že to umí nabíjet, to zbraň, by se musí nabíjet. Karel byl rychlejší. Kubo! Hej! Já se nevšimně tam čeká připravit, tohle mi nejde, ale vůbec. Jo, potom dá zase menu. Hej! Počkej, ty jdeš na mašince, pojď sem. On mě přejede. On mě fera přejede. OK. No si nahal. Pojďte. Kuba se naštval. Jo. A zalez pod stůl. Ale jako v 8 letech by to mohla být zábava. No to nevím úplně. Myslím, jak se smějou. Nefunguje klávesnice. Já reklamuju klávesnici. Jak nefunguje? Kuže šipky ti nefungují? Ne, to trolo mi nefunguje. Pojď. Pozdě mačka. Hehehehe. Tam se dá nic udělat. Co to bylo? Jak jsme mohli, když jsem byl ve výskoku? Mě to snad nabíjel nebo co? Kdo pozděl tu mašinku zase? Já ne. Pošťák, druhej. Ona byla. Tak, hele, kam běžím? Truhlaj, Kuba vyhrál. Co to bylo? Kam jsem běžel? On couval. Sebej bulán kaminou. Dobrý, ne? Dobrý. Já jsem tohle posadní, jo? Hezky. Krásná hra, pánové. Ty jdem? Jdem znovu. Já hrám dočí. Pokračujeme. Dráme, pojďte, počkej, šipky. Ctrl, Shift. Šetři si munici. 3, 2, 1. Hehe, tam nejdu. Nejdu k vám dolů. Lucinálně to nějaký nejde. Yes. Čuza.
pojď. Pojď, to je vole, kluci, pojďte, pojďte, kde jste? Je tam půjdu, viď? To je soundtrack. Ještě jsem někde vystřelit. To byl Quinten na dálku smrtící. Vždycky mám problém, kde se objeví. Je. Kdo tam dal tu minu? Já na něj zapomněl. Musíš jich vystřelit, cirka. Zase. A mě to nabíjelo. Taky mají rozbitou klávesnici, viď? Asi jo. Jo. Spadli jsme dobře přes sebe. Co to bylo? Já držel tu minou sobu. Asi si ji sebral. Hele, počkej. Dobře, dobře. Sakra. Pojď. Já tam nejdu, já nabiju. Ne. Aha, aha, dobře, dobře. Rozprášeno. Krucina. Ale jako jsou docela... Nej. No to je blbá mapa. Kdo jsi vybral? Ne, no. Yes. Ale ty miny se mi začínají líbit. Já tam vlezu, kluci. Nice. Raketomet? Brokovnice? What the fuck? Jo jo, pojďte. Pum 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 pum. Yeah. It's fine. Do pick me. Dobře, tak jsme se rozprášili, nebo jsme nás rozprášili. True lies! Je to tam, je to tam. Tak jo. Dobrý, hele, kluci, já si myslím, že dneska by stačilo. True lies dneska dvakrát vyhrál. Bylo to pěkný. Takže dámy a pánové, tohle jsou nový blánci. Ještě tady jedna verze, nebo jako jeden herní mod, a to je Capture the Flag, nebo chytí svou vlajku, nebo jak tomu říkají. Avšak jsme jenom tří a to byl blbý počet. Takže my vám ještě jednou děkujem, nebo poprvé vám děkujem a poprvé vám děkujem za sledování tohle videa. Doufám, že se uvidíme u příštího, díky moc všechno odběratele. A mějte se krásně, zase příště, čus. Čego. Ty jste to naplánovali normálně asi, ne? Co jsem napsal SMS-ku.